Můžeme, ochráníme. Prostě to v klidu vyšetříme a bude. Vrtulníkem asi na chatu nikdo nejezdí. Já nejsem žádný Bruce Willis, bude někde pobíhat s bouchačkou. Ta pomazánka je výborná. Přesně to stavím. Na jednu stranu zajímavá intelektuálka. A na druhou stranu dobrá Budapešť. Žádný salvo. Jak budete tady moc spát? Ježiš, jste hlupatý. Kde jsou? A nejsem náhodou chráněný. Už ne. Já mám flexibilní pracovní dobu. Dáme věce a já půjdu. Uděláme výslech. Hlavně v klidu, v pohodě. Uděláme si to hezky. Chápu. Amen. Tohle to utěsním, pane Srovnové. To je vlastně veřejná služba. Podobně jako policejní práce. A u policejní práce je důležité, aby lidi měli pocit, že se něco děje. Výsledek vůbec není důležitý. Prostě musíme co nejvíc vytěžit z procesu. Velký pohyb rukama. Já ti budu vysnit. A ty to tam zatím nějak napláci. Nejde to tam takhle zkontrolovat, ale už teď to vypadá dobře. Každopádně, myslím, že to bude trvat hodně dlouho. Davide. No. Nesmíme ani vzbuzovat nejistotu. Musí k nám zlížet. Aha. Trochu mě podpoz. Spíš tak obecně. Jsem tady jediný single. Les. A dej do toho nějaký feeling. Jo. Taky z toho můžeš něco vytřískat. Dobrý. Spouštím. Dobrý, pouštím. Pojď. Ježiště máš teď uprostřed zadku, to se musíš snažit stabilizovat. Snaž se dosáhnout pocitu, jako by ti ze zadku visela koule. Ale z psychologického hlediska už je to utěsněný, můžeme se na to vykašlat. Pojď nahoru. Strážník, ty jeli to. Jsi dobrý chlap, Davide. Super. Jsi dobrý. Je to super. Zborec. To je prostě fantazie. Sýrová omáčka. Přesně. Ta zraje do krásy. Úplně stejně jako vy. Ta zraje. Agresivní, nekompromisní, tvrdé. Jako starý zákon. Zásadní je ta rozmanitost. Já nevím, já to nemůžu rozhodnout. Chtělo by to ještě jedno kolo za týden. A jestli vás můžu poprosit, zařaďte tam krkovici, já mám strašně rád. Košer prasátko. Ho, ho, ho. Dáš si. Široká, ty Lucie. Ty jsi úplná gazela. Gazela, baňka, antilopa. Prostě některý z těchhle atletických surkopití. Zdravím. Vypadáte ladně v tom cvičebním. Úplná gazela. Jménem Policie České republiky vás opravdu vyzývám a doporučuji, abyste ten zákaz koupání opravdu... abyste ho dodržovali, jo? Opravdu, sorry, to nejde. Fakt nejde. Říkám si, jestli jako policajt se můžu jít zítra koupat. Já tady budu ještě trochu přemýšlet. To je kásta, fejs malička. Tak večer. Až půjde Jana spát, jako já. Jasně, já mám stejně práci. Počkej. Večer. Jo. Se těším. Jsi hezká. Tohle. Jasně. Pomalu. Na huby. Já jsem dobrý houbař. No, tak dobrou. Dobrou schobrou, Lucko. Musím do brodu. Budu tady končit. Říkala jsi, že musíš rozdechat, že tady končím. Končím tady. Zavíráme případ, budu tady končit. Měl jsem splín, že tady končím. Budu tady končit. Aha. Si zabalím věci a pojedu. Tak já si balím. Ale já si fakt balím. Že já už to mám zbalený všechno, víš. Možná osud nechce, abych odsud to dělal. Nechci rušit pohodu, ale asi se tady ještě objevím. Já si budu muset ještě chvilku dojíždět. Jsi s tím v pohodě. No. Určitě? Víš, že já poznám, když nejsi v pohodě. Já úplně cítím ty vibrace z tebe. Pochopil jsem, že jsi mě bral jenom takový letní povyražení. Jako takovýho zajíce. Ne, určitě. To by ses nechala takhle zbalit? Myslíš si, že vážný vztah vzniká z ničeho? Tak vidíš. No. A nechám se lovit jako kus masa. Já se nezlobím. V pohodě. Tak já si dám věci do pokoje. Manželství je jako soužití dvou stromů vedle sebe. Můžou růst vedle sebe, ale větve jedné koruny nikdy nesmí bránit v růstu větvím té druhé. Starý dobrý brutální násilí vytlačuje sliská počítačová kriminalita. Já jdu něco dělat. Jasně. Lucie, kde máš kakao? Helena má tu cibulku tak jako najemno nakrájenou. Já vím, ale byla pro mě dělaná. Já vím. Důležitý je, co má člověk v sobě. Uvnitř. Těm dvou duším prostě někdy trvá, než se vyloupnou se slupky a poznaj se. Jsme jako dva pomeranče, Milane. Do džusu je můžeš smíchat, až když se voloupou. Hele, ženská něco říká a myslí něco úplně jiného. Ženský mají rádi, když se chlap projeví jako vůdce, víš? Když převezme zodpovědnost. Já? Ne, vole, proč? Milane, udělej kakao. Dívej se na ty červánky. Červánky jsou krví nebe. I to nebe ví, kdy má krev pustit. Ty ještě ne, jasný? Houstička, byla by? To světlo je čím dál tím jasnější. Hlasový lázně. Já mám na práci s choulostivýma informacema prověrku. Kdybych tě nechtěl vidět nahou za těchto okolností, tak to se přede mnou klidně můžeš opalovat nahoře bez. Pokud se tedy občas opaluješ nahoře bez.
Slyšíš ten hlas přírody, šplouchání vody, šumění rákosí, zpěv berlíka. To je úplně jedno, Heleno, krahujec nebo berlík. Já ti říkám, že hlasu přírody je potřeba naslouchat. Kvůli někomu, jako jsem já. Já jsem vztahový, Heleno. A dokážu se o tebe postarat. Vidíš to? Chytím rybu holejma rukama, kdykoliv se mi zachce. Heleno, pak rozdělám oheň. A nebo ti z ní vydělám se vyše. Voníš, Heleno. Voníš, záhořím a já hořím, záhořím. Kašli na komáry. Přesně tohle je ta situace, Heleno. To je ona. To nevadí, Heleno. Respekt u hasičů. Já se nebojím hasičů. Heleno, já se nebojím hasičů. Teď to jsem nebyl já. Ale bylo to před měsícem. Teď už jsem docela jiný. Heleno. Tak já zavolám Milanovi, ať na mě čeká u řeky. Jaký úplněk, Heleno. Ale jak to by cítím? City. Ale takže já jsem od policie. Ukážete občanku a rybářský lístek. Dělej, švihej. Uvolni se. Promiň. Normálně se uvolni. Takhle jednoduchý my jsme. V pohodě, Davide. Nic. Řidička kolem 35. Tvoje žena vypadá tak na 30. Davide. Ivana má pěkný kozy, pevný zadek, hezky vypnutou kůžičku. V pohodě, to není ona. Je správný, že to zatloukáš. To je formát, co? Zmizni. Buď intuitivní a snaž se naslouchat. Nenech se stranou k nějakým zvířecím projevům. Já vím, že to svádí, ale tyhle ty mladý holky prostě mají radí něžnost. Jo? Dobře. Budeš dobrý. Láska kvete všude kolem nás, co? Chlebičky. Nebojte se, Dagmar, Hynek bude něžný, dal jsem pár rad. Já bych to teda udělal. Ve většině případů jsem do toho šel. No, já bych to teda dal. Bude dobrý. Já myslím, že to každou chvilku musí být hotový. Hele, 6 minut cesta, technický detaily, dejme tomu 7 minut, navození atmosféry. 10 minut, to musí být do půl hodiny hotový. Já to chápu. Stavujete mě z případu, protože mám novátorské metody. Ale historie mě jednou pochopí Duda. A ve skutečnosti mám prostě kontaktní a empatický styl vyšetřování, to je celý. Ivano? Jsem nevěděl, že z tvé strany je taky nějaká energie. Respektuju tvoje rozhodnutí se mnou nevyspat. I když stejně jako ty mám svoje zkušenosti a moc dobře vím, že je úplně jedno, jestli k tomu fyzicky došlo nebo ne. A mezi náma k tomu došlo. Emocionálně. Což je někdy mnohem víc. Stavíš si obranu před efektem poslední noci. Na táboře poslední noci taky rozjedou zipy u stanů, který do té doby byly zavřený. Efekt poslední noci. Asi chceš, abych šel s tebou. Asi chcete, abych jel s váma. Ne. Přesně tohle si budu navždycky pamatovat. Jak vyjdeš z ložnice, jdeš se umýt. Pak společně snídáme. Bude mi to chybět. My dva jsme se prostě nepotkali ve správnou chvíli. Já romantik, ty cynik. Ale určitě existuje nějaký jiný časoprostor. Paralelní svět. A neboj, efektu poslední noci zneužívat nebudu. Znáš to, člověk někde je poslední večer. Je tam nostalgie. Koupím ti čokoládu. Nemáš nic. Vysavač. Nikdy jsem tě neviděl vysávat. Jsem se chtěla rozloučit, víš. Vy se znáte? No, zatím ne. Hele, ty borůvky. Takhle zralá jenom jednou za rok. Nemůžeš si ji dát kdykoliv chceš, musíš na ní počkat. A taky někdo musí najít, aby si ji zasloužil. A ty jsi taková borůvka. Pane Krause, já jsem opravdu nic neproved. My jsme sbírali borůvky, teď se podívejte, co jich je, to se nedalo stihnout. Nevytahovat! Vykrvácím! No, ta určitě ví, jak se vytahujou šípy. Monika! No. A je to venku. Zraněný jsem byl mockrát. Moje tělo je uvyklé se růstat. Než dnes. Je to kouzlo poslední noci, víš. To je hezký ráno. Si prostě nevysíníš tohle. Podle mě nic nebylo, to já poznám. Si prostě myslím, že tam je nějaká sraženina a já bych ji nedráždil. Simulace vůbec nepatří do mojí charakterové výbavy. Ale já když něco dělám, tak to dělám pořádně, no. Pro mě to smítko prachu je vlastně nepřítel. Mám to celý modrý. A když jsem třeba zkoušel cvičně nasadit pouta na židli, tak mi ta bolest vystřelovala tak jako laterálně. Vidíte to? Zločinec by mohl využít moje indispozice. Jako jak to myslíš, Lucie? Chlap to má jinak. Se zamiluješ za pochodu. Ne, já nejsem prohlédný, já jsem upřímný. Dobrý. Ještě jedno tam udělej. Ne, já nežádlím. Teda retroaktivně. Takže zmizela bedna z nářadí. To je vážná věc. Tak to samozřejmě vnáší zcela nový světlo na všechno. Ona ke mně čuchá. Přesně, že v tobě vzbuzují tyhle ty emoce. A to svědčí o tom, že ženám rozumím. Šla pryč. Šla pryč, jsme tady sami. Ty ses do mě zamilovala?
Zařídil jsem si ho online, přes aplikaci. I hlas policajta je hlas. Skvělý, máš to u mě. Až tě zase chytíme, budu na tebe hodnej. No počkej. Ty jsi říkal, že to nářadí má nedozírnou hodnotu. Co když už Jan zbohatl na aukcích s nářadím? Taková dražba kleťáku. No prostě loni na jaře jsem šel kolem. No. Bylo hezky. Slunko svítilo. Na břehu. Co? Se opalovali ženský, že jo? No prostě se mi tady hrozně líbilo. Nesnáším chodit normálně do práce. Jsem si trošku vyrobil případ, no. Víš, jak je hrozný ten život na okresku? Poslouchat ty policajský keci? Jestli je tahle kobliha dobrá, nebo tahle? No, my taky žerem. Koblihy. Jsem zamilovaný. Do chytrý, společensky uvědomělý holky. Koho mám volit? Lucko, vítám hodně parku. A kapě. No já jsem chtěl jít do ložnice, ty se chceš bavit o románu. No, tak je to nejlepší způsob, jak předejít nějakým krizím. Tak co? Jak byl ve škole? Jako já se nechci hrát na policajta, ale jednou jsem skoro tvůj otec. To neznamená, že když je máma přes týden tady, takže nebudeš chodit do školy. Prosím. Dobře, tak jsem asi blbej. Hromadí se v tobě tenze. Z nedostatku sexu. Musí dívat na srovnalé, jak se ká dřevo. Potřebuji trochu mužský logiky. Potřebuji trochu chlapský práce. Já si vemu sekeru, ty obsluhuj stroj. Ale ten zvuk štípaný od dřeva. To je balzám na uši, co? Já jsem poslední dobou slyšel jenom samý ženský hlas. To je pravda, ale v pořadí toho, co mě zajímá nejvíc, je hlas asi až na posledním místě. Dobře, tak jakou ženskou bys v osadě nejradši vojel? To je přesně debata, která k manuální práci patří. Nevím, co jsi teď řekl, ale slušný. Za mě Borussia Dortmund. Já ty hlasy těch dvou ženských slyším normálně pod Prahově pod tím štipačem. Nemáš pivo? Já děkuju. Krásně jsem si vyčistil hlavu. Tak. Jsou nějaké nové skutečnosti. Spíš jakoby šero. Jakoby taková mlha spíš. To srovnání možná trochu pokulhává. Nemůžu být dobrý ve všem. Každý jsme dobrý na něco jiného. Já ti můžu poradit s ženskýma, ty mě asi s počítačem. Já jdu vyšetřovat. Já vlastně dost klamu tělem. Ale v zásadě jsem dost vnitřní člověk. Jako avokádo. Aha. Tvrdá slupka, ale uvnitř jsem měkký a zdravý. Ale neměj předsudky. Myslivci jsou páteří venkovské společnosti. Ale promiň, já mám radši takový nadžezlejší věci. Přijde mi trochu perverzní s tebou tancovat na dechovku. Ale já nevím, já jsem vlastně spíš na latin. Hispánská kultura si mnohem víc váží ženy. V latinských tancích je obsažena ta nutnost ženy si vážit. A nej pořád jenom dobývat. Navíc tyhle ty nástroje stejně latinu nezvládnu. A vlastně nesnáším tyhle ty exibice. Někdo miluje tu chvíli, když se ráno poprvé podívá z okna. Já zas miluji tu chvíli, kdy se ráno poprvé podívám do lednice. Taková naše Atlantida, Lucie. Já humor nepoužívám. Všichni uvidí naši Atlantidu. Strejda v závěti? Už je mrtvý a nebude mu to vadit. Jo. Jo? Ne, dobrý. Jo? Jo. Počkej, ty ses mi hrabala ve zprávách. To si děláš srandu, ne? Jako ona se mi tam hrabala taky. Sakra, to je teda den. No to já chápu. Já ji taky. No. Buřt není problém. Naše Atlantida.